kousek vedle kanceláře šéfa akademie se nalézá tady pracovní dílna nebo chráněná dílna, nevím, a v ní probíhají drobné rukodělné, případně údržbářské práce. Já se tady předujistím ještě, kdo vlastně je tady jakoby chráněné, co je vlastně tady přímo velký šéf. Nejsem si jistý. Nicméně to je úplně jedno divo toho, co tady probíhá. Pane Petře, prosím vás. Co tu vyrábíte? Opravuji panu Petrovi jeho pracovní sportovní nástroj. Takzvanou pálku, takzvané dřevo a stolní tenis. A co s tím udělal? Nebyl opatrný. Aha. Celé to dřevo na boku si roztříštil, takže to musíme takhle vyspravit, protože ho nechce měnit, protože je na něj zvyklý, na to dřívko, a vlastně na dřevo se dlouho zvyká, tak právě proto se to musí i takhle jemně vyspravit. Já jsem slyšel, že tady právě šéf Kuba Borůvka, ano? Že tu má úžasný stoten shop, ano, a on tam pingpongové věci jako v tom moc nevede, nebo proč to opravujete a nekoupí si pan Runu nové třeba dvě? Protože pán je úsporný a nechce za nový dřevo dávat někde 2500 korun. Mm-hmm. No a takže mě požádal, jestli bych mu to nějakým způsobem neopravil, aby tuto akademii mohl dokončit s normální pálkou. Prostě dokončit. Mm-hmm. Dokončit, no. A proto mu vlastně potom bude účtovat to super drahé lepidlo, je to pravda? Super drahé lepidlo, uvidíme, co si nechám naúčtovat. Ale tím, že pán je úsporný a nechce si koupit nové dřevo, protože zase tolik nehraje a na tohle jste je zvyklý. Ani hrát už nebude asi. No asi jo, ale určitě ne víc než doteďka, takže si myslí, že to dřevo mu vystačí až do smrti. A bude ho takhle plátovat. No. Čili jak dlouho, pane Cimbuk? Co jak dlouho? No do smrti jste říkal. Do smrti, no. Mm. To je 20, 50 let. Myslím, hodně. Nevím. Děkuji. Vlastně. Vidíš to, pojď. Dlouhověko zaručena, slíbena. A to jsou svorky na co tohle? To jsou svorky, teď to tady takhle přichytíme. Já jsem si myslel, že svorky jsem si vzal kvůli tomu, že jsem si myslel, že to dřevo bude poškozené tady na té ploše. Pokud by bylo poškozené na té ploše, tak by se přikrylo papírem a tou svorkou by se to přitálo, aby to dřív zaschlo. Ale to dřevo je poškozené pouze tady na té straně, tak ho teďka necháme zaschnout, potom to ošmirglujeme a bude dřevo zase připraveno k použití ke hraní. Zajímavé. Čili nejedná se o nějakou vaši sériovou výrobu pro nějakou čínskou manufakturu? Ne. To je čistě jenom taková okamžitá oprava. A originál v podstatě? Originál. Něco jako vy, nebo tady vám tam zákazník, nebo třeba tady já a tak dále. Nějak, ano. No tak jo, tak ať vám chutná, pane Cimbuk. Jo, děkuju, vám taky. Vy se hezky a my jdeme na špagety. Ano.